Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda Vizmula, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijete společně se mnou a se značkou Kira. A o čem tento díl bude, o čem si budeme povídat? Budeme si nejenom ukazovat skvěle padnoucí šaty, jak sedí, pro koho jsou vhodné, výborné chundelaté svetry, které zahřejí, protože obsahují vlnu a kašmír, takže zase milovnice vln, kašmíru a podobných materiálů, tak pozor, tady zpozorníme. No a bude to hlavně o ženské kráse a síle globálně, protože já jsem byla v kavárně. A dali jsme se do řeči s pánem a nějak jsme povídali o tom, že dělám v módě a že s ženami pracuji tak, aby byly krásné. A tak jsme se zabředli do takového hovoru, zda ta žena musí být hubená, nebo tvarovaná, nebo plnější, nebo jak to vlastně je, jak definovat krásu. A on se na mě otočil a povídá mi, to musí být okulahodící. Ta žena by měla být okulahodící. A ve mně to 3 dny zraje, tahle ta věta, a vlastně krásně vystihuje to, co dělám tady u nás v La Gabriela již 7. rok. Já miluji ženy, které když vyjdou z kabinky, tak jsou okulahodící. Projede vám nádherný proud energie v zádech a vy víte, že ta žena je oblečena správně k sobě, že vypadá krásně a že se cítí krásně, že to je ta její cesta. Takže za to děkuji, že tuto práci můžu dělat, že tady rádi chodíte a já vás mohu vidět takto třeba již zítra na prodejně na Ostrožné 38. Děkuji pánovi, jestliže se na nás dívá nebo mu to někdo řekne, že mi takhle připomněl, jak důležité je, aby to bylo prostě okulahodící. Je Kira okulahodící? Pojďme se podívat na video, protože tam uvidíte, zda ano či ne, zda ano či ne. Pojďme na to. A můžeme začít rovnou geniálním kostýmkem. Kostýmek, který je pružný, který je pohodlný a který je hlavně také v kurzu. Může vás to zajímat i nezajímat, každopádně my se v tom vyznat musíme. A můžeme vám říct, že módní vlna, která teďka přichází a bude pokračovat jar, leto a další podzim, zima, tak jsou rozhodně kostýmy. Kostýmy jsou praktickou záležitostí, protože když je vezmete takto dohromady, vytvoříte skvělý look, skvělý nadčasový look. A mě na tomto kostýmku baví, že ho můžete nosit na halenku nebo na roláček, jako já teď, takže takhle do biznesu, do práce klasicky. Kdo takto nepotřebuje chodit, ale chtěl by to spíše jako svrchník, tak si můžete podvléknout vestu, ještě takhle, takže zateplíme a opět to bude vypadat skvěle a můžete nosit to sáčko jako bundičku spíše. Ona se dá totiž takhle skvěle zapnout, takže vlastně vytvoří, bych řekla, takovou pařížskou krásnou módu. Je mírně do ama kapsy, úplně geniální a hlavně je celý pružný, takže prostě vynosíte na x tisíc způsobů. Kalhoty jsou skvělé, protože jsou opět pružné, takže já mám pocit, že jsem v naprosto jako teplákovém oblečení, pocitem, ale ze zřením samozřejmě můžete jít v takovýchto botičkách k tomu. Zatím ještě to počasí nahrává těm kombinacím, že budeme mít třeba botu takhle otevřenou, nebo samozřejmě pak zvolit na ten podzim něco takhle do elegance, a nebo si vzít tenisky a udělat ten look úplně jiný. Dáte prostě crossbaričko nebo batůžek, dáte něco, co tu kombinaci dostane víc do casual stylu. My jsme si povídali, že budeme
hlavně se zaobírat šaty. Samozřejmě za chvilku se k ním dostaneme, ale ještě se podíváme na kousky, které byste možná neocenili až tak na našich stránkách. Na www.legabriela.cz najdete všechny tyto krásné kousky za moment. Ale v tuto chvíli se pojďme ještě podívat zblízka na tento geniální materiál. On má totiž 3D strukturu. Ty 3D struktury jsou výborné právě, když chcete třeba vyhladit postavu, trošičku ji zakamuflovat. Jak říkal ten zákazník té kavárny, okula hodící, tak toto je bezvadné. Ženy, které mají tvarované postavy, mají prsa, pás, boky, prostě jásejte. Toto je kus, který vás jako obemkne, ale zároveň vám nepřidá kila, je definovaný v ramenou a je krásně tvarovaný v oblasti prsou. Opravdu ta kira to má dodělané do detailu, takže když to dáte na sebe, budete neuvěřitelně překvapená. A to portfolio toho nošení, to, že to mohu dát k černým kalhotám, to, že to můžu dát na šaty, prostě to je takové to novodobé sako, které je pružné, nepočité, skvělé, střižené a prostě rafinované absolutně. Pak jsou tady kousky, které možná jako zase byste si řekli, no dobře, jako a co s tím. Je to bomber, takže styl bundičky bomber, ale funguje jako sako. Takže zase opět můžete kombinovat na x způsobů, ale opět vám jdu ukázat materiál. To znamená 3D efekty puntíku a ještě mřížkování ve dvou barvách. Je tady krémová, opět je to jakoby béžová a zase ten mandličkový podtón, a nebo teda klasika černá. Těch stylizací je milion. My bychom potřebovali na to natočení asi 2 měsíce, než bychom vám ukázali všechny tyhle kombinace s bomberkou. Ale já aspoň obleknu, ať vidíte mimo video, jak skvěle prostě ta bomberka vypadá oblečená. Takže jak jsem řekla, buď ta béžová do mandličky, anebo takhle. Takhle ta černá. Takže zase osvěžíte, je to úplně něco jiného. Je tady místo na šátky, teď vám může posloužit jako bundička a v zimě jako klasické sáčko pod ještě kabát, pod ještě bundu. Takže také výborný kousek. No a my se pomaličku dostáváme ke svetrům, protože svetry u Kiry jsou skvělé, skvěle kombinovatelné právě tady s tou kolekcí. Protože tento svetr, milé ženy, kdo si ho oblékl, ten s ním odešel. To nejde. To nejde si ho nevzít. On je tak geniálně střižený, vypletený, že ho chcete. Prostě ho chcete. Díky nástřihům na bocích tak nepřidá. On je zvláštně střižený do O, ale takže nepřidává. Vlastně není to rolák, je to takový zvednutý stoják, takže je to takové více ležérní, více uvolněné a ten materiál, to je skvost. Kdo by nechtěl svetřík, máme tady právě tu vestu, která je prodloužená, opět nástřihy na bocích a tady už je teda roláček, ale zase trošičku od krku, není to takové to dusivé, co by se vám zdálo, že vás teda jako úplně udusí. No a milovnice barviček zajásají, protože je tady prodloužený svetřík, který může sloužit jako šaty. Takže šaty, kdo má rád mini, kdo má rád legíny, kdo si to rád jako vrství, tak to je super. A nebo když jste teda nižší postavy, já bych to měla opravdu jako mikromini. A opět spadlý rolák, nádherná barva, melír, nebo takový ten melange efekt, světlonce růžová s bílou, s takovou lomenou bílou. Takže ty svetříky jsou tady opravdu jako k nakousnutí, ty materiály jsou skvostné. A co chci říct, ta barva toho svetru, i ta růžová, i tady tahle ta mandličková, skvěle koresponduje s tou kolekcí. Takže vy, když si koupíte třeba takhle tyhle ty kalhoty, tak je potom nádhera to opravdu dokombinovat do té rodinky. A ono vám se to jakoby celý zharmonizuje. A najednou zjistíte, že máte tak geniální komplet, který se dá nosit téměř se vším. Máme to odzkoušené a víme, že to funguje. A teď v tuto chvíli pojďme na video, kde si ukážeme konečně ty šaty.
šaty. Věčné téma pro vás všechny, protože mnoho z vás šaty třeba vůbec nenosí, přitom šaty patří do dámských šatníků a já osobně šaty miluji. Miluji pařížský look, miluji eleganci, miluji takovou tu líbivou krásu v tom smyslu, že žena je ženou, ale velmi respektuji rebelské typy, džíny, otrhané, prostě ostrost, lesky, laky, všechno možné. Ale je to spíš o tom, že ta žena si musí být vědoma toho, kdo je a tak se také oblékat. Takže jestliže jste spíše z říše elegance a z říše jakoby těch krásných kousků, které se vzájemně propojují a harmonizují, tak teď v tuto chvíli zbystříte, protože jsme u šatů značky Kira a my si povíme, proč jsou vlastně tak skvělé. A co na nich je vlastně skvělé? Jak si vybírat šaty pro svůj typ postavy? Úplně první věc, co si řekneme, je, musíme vědět, jakou máme postavu, jestli jsme rovnější typ, kde máme handicap, jestli nějaký máme. Co je to handicap, řeknete si. Dobře, to, co úplně nechcete ukazovat, protože handicap zní tak divně. Takže to, co úplně nechcete ukazovat, je to zadek, je to břicho, můžou to být i prsa, že někdo vnímá po prsí, jako, že ho chce schovat. Takže pojďme na to, pojďme si říct pár takových detailů. A já se tady takhle odstrojím, protože samozřejmě doplňky jsou pro nás úplně teď zábavné a začnou být zábavné. A jenom takhle zastavím u šátku v ombre efektu, který přechází z černé do růžové až po tu nádhernou mandličkovou. Takže Kira vždy vyhotoví šátky a nějaké takové jakoby doplňky k celé té kolekci a nás to velmi baví. Buď si vyberete takhle šátek, který má tuto barevnost a tyto květy, anebo ten ombre, máte to dolazené do detailu. V tom je vlastně síla té elegance, že ona hodně harmonizuje a je hodně jakoby spojená s něčím, takže napojuje. Ať už jste romantický typ, elegantní nebo okázalý, bývá tam spousta promyšlených věcí, které k sobě jdou takzvaně úplně par excellence. No a jdeme k těm šatům. První, co by vás mělo zajímat, je výstřih. Proč výstřih? U každého výstřihu totiž ta ženská postava pak vypadá jinak. Ženy s větším poprsím, já vám vřele doporučuji jakékoliv otevření výstřihu. Proč to říkám zrovna u Kiry? Protože ať si vyberete tyto šaty, máme otevření výstřihu. Nebo si vyberete tyto šaty, máme zipík, který se dá takhle krásně, jako rafinovaně otvírat, kam až vy chcete. A nebo máme takto schovaný knoflíček a opět ten výstřih je jenom takhle upevněn vlastně ukotven tím knoflíčkem. Že když vy ho otevřete, máte rázem výstřih. Já se tady chvilinku zastavím u toho, co mám na sobě já, protože tady máme výstřih ani nedové, ani nedokulata a to mě na Kiře neskutečně baví. To je to, co nám otvírá tady tu partii a poprsí nevypadá jako jeden jednolitý modul. To je nevýhoda různých roláků a tak dále a vy ženy to jistě na druhé straně znáte, že si chcete koupit bílý rolák, ale jestliže máte prostě třeba velikost prsou 5, tak bílý rolák vám z toho udělá 7. Prostě to je, čím víc je ta partie tady zavřená, tím větší se to poprsí zdá. A což by možná u některých typů jako nevadilo, ale spíš jde o to, že se pak stává jakoby jednolitým, jak ty halenky nebo různě ty šaty nemají knofličky, třeba něco, nějaké ty vertikály, které by to tady jakoby rozbily, tak to potom vzniká taková neforemná hmota a je lepší, když vlastně máte tady takhle otevřeno. Proto Kira je bezvadná na tvarované postavy, ale jak vidíte na mě, nejenom na ně. Skvělý trik, tip, tady zahrnete takhle jenom ty rozparky a máte z toho zase takový efekt, který je takový, já bych řekla, zábavný. A šaty, ve kterých můžete opravdu kamkoliv, protože oni jsou velmi pohodlné, velmi pružné a vypadají prostě skvěle. Já na Kiru nedám dopustit, protože to je přesně to, co vypadá jako z pařížských dnů módy. Doplníte to různými detaily nebo třeba si to zkombinujete takto dohromady a vypadá to prostě krásně. Tady vidíte, jak můžete variovat. Takže první, co sledovat, je výstřih.
Další věc je důležité, jak chcete v těch šatech působit. Jestli chcete šaty rovné, to, co mám na sobě já, je polorovné, anebo vykroužené, vyštíhlené. To je velmi důležité. Ještě jsou samozřejmě áčkové kaskády, ale ty teď tady za náma nemám, takže o nich nebudu hovořit. Ale co vám můžu vřele doporučit, tak jsou střihy, které mám na sobě já. Ty z vás, které mají větší zadeček a chtějí ho zezadu srovnat, tak nebudou žehrat tady na tohleto, ale budou rádi, že to tam je. To je takový ten typická zákaznice před zrcadlem, ona se takhle otočí a řekne, no ale tady tohle to nesedí. Ne, milé ženy, to tam má být. To je vždycky jako sranda samozřejmě, protože my to víme, my jsme v té módě, že jo, my to žijeme. A vy, když k nám přijdete a samozřejmě máte svoje povolání, prosím vás, máte svoje znalosti a odbornost, tak pak samozřejmě, že nerozumíte tomu, proč je to tady. Proč je to tady? No samozřejmě, v břišní partii je to, aby trošku skrylo bříško a v zadní, aby to trošinku srovnalo zadeček. Takže i ty ženy, které mají vystouplejší zadečky a prostě nechtějí je úplně ukazovat v tom vyštílení, tak tady ty šaty jsou prostě topka. Samozřejmě vidíte, že dávám ruce do kapes, takže mají prostě kapsy, mají tady raglánový rukáv. No a nejenom, že jsou teda v téhleté nádherné mandličkově béžové, ale jsou ještě v černém provedení. Takže kdo by si netroufl na tu světlou, která letos teda je jako absolutně in, hodně kombinovatelná, hodně skvěle variovaná do camel odstínu, do té černé, do různých verzí, tak tady je klasika černá a na ní si můžeme ukázat, že právě všechny ty věci, které na první pohled nevidíte, jako je ten šef, který je mírně dopředu, jako je tady tento šef, prostě všechny ty švy tam dávají smysl a tvarují vám postavu tak, abyste vypadala skvěle. Na dvou černých šatech si ukážeme rozdíly těch střihů a co je pro koho vhodné. Myslete na to, zda chcete mít vykrouženou postavu, to znamená natvarované šaty na tělo a ukázat křivky, anebo spíše trošičku přizakrýt právě proto, že nechcete ukazovat bříško a tak dále. To znamená, pokud jsem jablíčko, velmi vhodný střih je ten, co mám na sobě já, anebo třeba tento. Ačkoliv se to nezdá, tak právě má úplně podobný efekt v tom, že vzadu je jemně vykroužený, vepředu jemně vykroužený, prsa se ukážou díky princes švu, samozřejmě vidíte kapsu a opět tvarovaný výstřih tak, aby veškerá pozornost se tahala tady nahoru. Jsou to kratší rukávy, 3/4 rukávy a materiál je teda úplet, je pružný a vlastně v takové té vyšší gramáži, tím pádem on je jako okulahodící, on neukážený, ukáže úplně třeba i tady ty přesahy různé. Můžou vám to dělat kalhotky, spodní prádlo nevhodně zvolené, anebo prostě ta postava už není co byla a je to tam. Tak vybírat si vždycky ty hutnější gramáže trošičku, aby to lahodně upravilo ten bok. Toto jsou šaty, které budou vypadat podobně, jako mám na sobě teď aktuálně já, to znamená, budou volnější v oblasti bříška. A teď si řeknete, no ale vždyť drží stejné šaty. No oni ale stejné nejsou. A to si teď ukážeme zezadu. Vzadu jsou takto dva záševky. Jestliže šaty mají tyto dva záševky, tak víte, že tahle partie bude vyštíhlená, bude vykroužená. Právě to, co chcete vy, které chcete mít ty šaty úplně na tělo. Opět tvarované tím princesem, opět výstřih, opět 3/4 rukáv, změna materiálu. Tady máme broušenou kůži, to znamená koženka, která jakoby evokuje broušenou kůži, je pružná, takže v ní bude velmi fajn. No a šaty budou na tělo, budou sexy, budou prostě takové ty. No, vy jste to určitě viděli na tom videu, že je to prostě topka. A máme tady ještě střih šatů, který je také na tělo a já vám ukážu. Možná, že to v tom nepůjde vidět, ale opět jsou tady záševky. Takže toto jsou šaty na tělo, vykroužené a zase si říkáte, já na to nemám postavu. Pozor, tady máme vzor v 3D materiálu, který právě rozrastruje ty nedokonalosti. Takže vy, když půjdete po té ulici, tak budete vypadat harmonicky, jako celek to bude harmonické. Pamatujte, že když tu postavu nemáte úplně ideální, tak je velmi vhodné nejenom volit ty výstřihy, ale třeba
jako klasicky vsazené rukávy. To určitě znáte. Ono teď je hodně cool a trendy nosit oversize věci, spadlé rameni, švy. Vracíme se do těch 90, kdy to bylo hodně aktuální, ale není to vhodné úplně pro všechny typy postav a musíte vědět, kdy to můžete použít a kdy ne. Jestliže chcete vypadat hubenější a chcete vypadat vyšší opticky, tak je vždycky vhodnější volit ten rameni šiv klasicky, anebo teda takhle do raglánu, když je to úzké. Jo, tady vidíte, že já díky tomu se fakt můžu hýbat úplně perfektně. Nejenom tyto pružné materiály jsou fajn a jsou samozřejmě už té vyšší gramáže na ten podzim zima, ale dále jsou tu ještě vlastně takové viskózové materiály, jemné, jakoby šifon, které pruží mírně, ale nejedná se o ten klasický úplet. Takže jemnější verze, klasicky vsazený rukáv a ten vzor, milé ženy, ty rukávy řasané, no to je prostě nádhera. Mě to evokuje úplně Pradu a její květy a její takový luxusní, elegantní vzhled, který nikdy nevyjde z módy. Prostě ta elegance se tady točí, točit se bude, mění se materiály, mění se charakter, ale nikdy se podle mě jako úplně nevytratí. A tady máme ještě šaty, které, jak jsme říkali, pomocí vlastně jednoduchého zipu takhle otevřete, takže výstřih mají, anebo když zavřete, výstřih nemají. Takže si to pojďme shrnout. Je to snadné. Pamatujte na to, co chcete vytvořit tím modelem. Jestliže máte širší zadeček, chcete poutat pozornost nahoru, využívejte šál, využívejte velkých náušnic, využívejte prostě ozdob nahoře, využívejte broží, využívejte všeho, co poutá pozornost nahoru. Využívejte samozřejmě i výstřihu. Velmi snadné, jestliže chcete odpoutat pozornost od bříška, kupujte si chytré střihy. Kupujte si střihy, které vám ho neorýsujou, které neukážou každý gram, když jakoby ta postava v tom bříšku není ideální, tak si zvolte spíše tento střih, který vlastně na to, že vy máte uši trošičku ty partie nožek, většinou vlastně jablíčko, má spíše tady plnější partie a nohy zůstávají velmi štíhlé hodně dlouhou dobu, tak to je váš ideální model, kde vlastně schováte tady tu partii toho bříška a můžete se normálně komfortně pohybovat. Jestliže jste přesýpačka a chcete ukázat tu postavu naplno, chcete vykroužit ten pas, absolutně to chápeme. Zvolte šaty buď z šifonových látek, které se dají vlastně právě definovat opasky, definovat něčím výraznějším, anebo si zvolte střihy, které jsou vykroužené na tělo, to znamená ty, které mají vzadu záševky, mají princess střih a krásně vás nakopírují a vlastně ukáží to, co ukázat chceme. Důležité je pamatovat na to, jaký výstřih, jaký materiál a nebojte se, prosím vás, světlých barev. Je to jenom o těch střizích. Já chápu, že když jste zvyklé třeba nakupovat normálně v obchodních řetězcích a už jste si párkrát zkusili, ty světlé šaty neseděly. Já tomu absolutně rozumím, protože udělat dobré světlé šaty ve velikosti 44 je skutečný kumšt, musíte se to umět a musíte vědět, co děláte. To znamená vědomě tvořit. Je to tak snadné, vypadá to snadně, ale opravdu, jestliže můžete, třeba se i ostýcháte k nám přijít, jste z Opavy, sledujete nás a máte velikost 46 a řeknete si, jo, tam ta hubená paní, ta tam pořád něco povídá a jí se to povídá. Ne, já oblékám už hodně dlouho ženy různých věkových kategorií, různých i problémových partií, že mají paní třeba i potíže s po operacích a tak dále. Takže řešíme tu spoustu věcí společně a vždycky najdeme cestu. Nikdo vás tady nepokouše a rozhodně tady nikoho neškatulkujeme. My jsme tady pro vás s láskou, děláme to s radostí a naše práce nás moc baví. A právě proto to děláme, aby vás bylo co nejvíc oku lahodících, aby ta cesta po té ulici byla radost, aby jsme se na sebe smáli a nemračili, a aby jsme se předávali ty krásné energie navzájem. Ano, možná ideologie, možná cíl, který vypadá, že je nesplnitelný, ale když přijdete k nám na obchod a vy to máte tak krásně zkombinované, milé ženy, tak to je pro mě, jak se říká, to nejlepší vysvědčení, protože vidím, že se máte rádi, že jste to pochopili.
a že ta cesta naše není úplně zbytečná, že má smysl. A tím se s vámi loučím. Já vám děkuji. Kdo chce vědět víc, kdo chce s námi být, kdo chce s námi zakoušet tyto různé kolekce a hrát si s módou a třeba brát si i nějakou inspiraci, informace, tak nás sledujte. Za chvilku tady bude lítat někde odběr, takže když kliknete na to kulaté logo, tak odebíráte náš kanál a cokoliv my přidáme na ten YouTube, tak se vám vždycky dá oznámení, abyste byli v obraze, protože nás na podzim čekají nějaké změny. Možná se vám budou líbit, možná to bude pro vás hodně zajímavé, protože to bude prostě něco jinak, ale to už hodně předbíhám, ale těším se na to velice. Mějte se krásně příští čtvrtek v 18.00 opět na YouTube s La Gabrielou a samozřejmě se spoustou krásných věcí, jako každý čtvrtek. Mějte se krásně. Nashledanou.